biznise je vždy moudré čekat nečekané. Co když však to neočekávané překoná všechna vaše očekávání? Vezměte si například HP LaserJet Pro M1536 MFP. Jedno z nejuniverzálnějších černobílých a barevných multifunkčních tiskáren ve své třídě. Jak se dá očekávat? M1536 MFP dokonale a dostupně tiskne, faxuje, kopíruje a skenuje. Ale nabízí také funkce, které byste nečekali, jako vestavěné síťové propojení, takže k tiskárně má každý přístup, automatický oboustranný tisk, který vám šetří při každém tisku nebo kopírování peníze, kopírování dvou na jednu, takže kopírujete dvě jednotlivé stránky na jeden list papíru z obou stran. Tichý chod se stará o to, aby práce odsypávala a přitom úplně potichu. A technologii Instant On, která tiskne první stranu rychleji a šetří současně energii. Když už je řeč o úsporách, HP LaserJet Pro M1536 MFP vám přináší návratnost tím, že šetříte celoročně na energii, papíru a toneru. A možná vás zaskočí, jak skvěle bude vypadat tahle tiskárna na vašem stole. Je navržená tak, aby byla šetrná k vašemu zraku i peněžence. Ale největší překvapení spočívá patrně v tom, že tato multifunkční tiskárna disponuje funkcí e-print. Takže tiskne snadno z jakéhokoliv mobilního přístroje, který mailuje, dokonce i z mobilu. Pokud to můžete poslat e-mailem, lze to i tisknout. HP LaserJet Pro M1536 MFP. Kvalita a spolehlivost, kterou od HP očekáváte, ale s překvapivou sadou funkcí a nečekaně dostupnou cenou. Zamyslete se nad tím. Černobílá multifunkční tiskárna, která je překvapivě inteligentní investicí do vašeho biznisu. Co přinese právě vám?